Prezident České republiky Miloš Zeman zavítá na třídenní návštěvu do Karlovarského kraje. V rámci přátelské návštěvy Karlovarského kraje zavítá prezident Miloš Zeman za doprovodu hejtmanky Karlovarského kraje Jany Veldomecové i do ostrova a to ve středu 1. března v odpoledních hodinách. Jeho kroky budou směřovat do kulturního domu, kde se nejprve setká s představiteli města a na 16. hodinu je plánována beseda s občany města, která se uskuteční za přísných bezpečnostních podmínek na mírovém náměstí.